přichází také Brazílie. A hned za ní, tam kam mnozí možná pojedete na dovolenou, Chorvatsko. Dále tu máme zástupce a jsme zvědaví, jestli se ozvou. Estonsko. Defilé vlajek stále pokračuje a tentokrát přicházejí Fajerské ostrovy. A hned za nimi Finsko. Bojovali, sportovali a jsou tu s námi sportovci z Francie. A už pomalu také slyšíme fanoušky Velké Británie. A hned za nimi přichází Hongkong. A pochopitelně byli tu s námi, snažili se všichni, kteří přijeli z Maďarska. Maďarsko. A pojďme společně přivítat také Čínskou republiku. Díky, že nám pomáháte, protože přichází další, tentokrát Island. Zlé sportovce tu máme také na závěrečném defile a to jsou Italové, čili přichází Itálie. A už se chystá Japonsko. Je nám to krásně, úžasně, jako kdybyste to už někdy dělali. Mexiko. Uvidíme, kolik fanoušků a paninek tu má na závěrečném ceremoniálu Nizozemsko. A pojďme se podívat na Polsko. Samozřejmě vítáme také Portugalsko. Tak jak jsme si říkali, kdo přijel z blízka i zdaleka, rozhodně blízko, to se neměli ti, kteří přicházejí teď. Puerto Rico. A je tu Rusko. Další zemí, která se představí, Saudská Arábie. Jsme v poslední třetině slavnostního defilé vlajek a přicházejí sportovci Slovenska. Slovensko. Dále Jihoafrická republika. A Jižní Korea. Dále vlajka a sportovci Španělska. Stejně tak jako při úvodním ceremoniálu i při tom závěrečném nebudou chybět sportovci Švédska. A dále vítáme Tunisko. Hned za nimi přichází Ukrajina. Dámy a pánové, Spojené státy americké. A hned po ní přichází Venezuela. A stejně jako při úvodním ceremoniálu i při tom závěrečném na závěr pořádající země Česká republika. A
A na závěr mi, přátelé, dovolte, abychom všichni společně přivítali vlajku Ainas. Děkuji. And now welcome of Ainas flag. Takže, dámy a pánové, to jsou všechny státy, zástupci vás, hrdinů, kteří jste tady poslední dny v Liberci a v okolí bojovali a doufejme, že jste si všichni vybojovali to, co jste si zasloužili. So, there were all states